Dobrý den, milí diváci. Vítám vás u dalšího rozhovoru. A dnes je mi ctí přivítat paní Lisoňkovou, která nám poví něco málo nebo i hodně o tom, co nás čeká nebo co by nás mohlo čekat v dalším roce 2024. Dobrý den, paní Lisoňková, vítejte. Děkuji vám za pozvání. Já vás taktéž velmi zdravím s láskou v srdci, tak jako vaše posluchače, které v podstatě mám velmi ráda a mnohokrát se i na vaše pořady dívám, poněvadž tam míváte spoustu zajímavých hostů. Jsem velmi potěšená, že můžu taktéž přispět trošičku do vínku i do vašeho vysílání z mého povídání, poněvadž se setkávám s klienty přes 30 let a dělám i přednášky a spoustu věcí, které jsem už lidi naučila nebo jsem jim pomohla mnohokrát vyřešit jejich problematické záležitosti v životě, dala jim dobré rady, nebo případně i ve zdravotních problémech, ale samozřejmě hovořím i o událostech, které se odehrávají a dějí mnohé léta na naší planetě Zemi. Takže pokud se prosím budete chtít nějakým způsobem si položit nějaké dotazy, poněvadž letošní rok, víte, že není jednoduchý a odehrává se spoustu přírodních událostí, tudíž tak, jak já o tom mluvím, přírodních katastrof. Musíme to pochopit z důvodu, já jsem o tom mluvila již 2012, kdy jsem kandidovala, ale taktéž jsem popsala i 5 knih, kde jsem to taktéž zmínila, že se tyhle věci budou odehrávat, poněvadž naše matka, planeta Země, se potřebuje taktéž pročistit si svá území, aby se zbavila negativních vjemů, na kterých bohužel mnozí jsme se podíleli i my sami. Takže přesto, že nás naše matka příroda miluje velmi, tak jako já popisuju živlové bytosti a spoustu těchto vjemů, tak se dějí i tyhle události, které nejsou zrovna úplně nám příjemné, které se nám nelíbí mnohdy. Ovšem musíme taktéž vzít, že nebude vždy jen sluníčko svítit, ale že budeme muset přijmout i některé věci, které jednoduché nebudou. Co se týká letošního roku, tak sami vidíte, že jednoduchý není a taktéž předpokládám i ke konci tohoto roku, nejenom tady tyhle ty poválečné věci, které se odehrávají, což já, když o tom mluvím, tak vždycky říkám, že je to tak nějak harmonizace a vyrovnávání národů, kdy si zasahují jeden do druhého, aby si pomyslně jako kdyby dali do pořádku některé své záležitosti dlouholeté, které je tíží, ale mám trošinku vždycky takový bolavý vjem, který vždy vyslovují i na mých přednáškách, poněvadž já jsem zástancem, že uskutečnění lepšího světa se nikdy nestane tím, aby jsme dosáhli mír, pokud budeme používat zbraně. Takže já se přikláním spíš k těm přírodním a k andělským ochranám, neboť každý z nás má anděla strážného, nebo dejme tomu k přírodním jevům, přírodním bytůskám, k duchům stromů. Ty lidi, kteří nejsou prozatím ještě natolik probuzení, aby dokázali vnímat, i když se to posílilo v té dnešní době po těch transformacích a určitých událostech, přechodech, novoluních, úplňcích, kdy jsme prošli tou transformací, takže spoustu těch lidí se najednou probudili a nebo aspoň začali vnímat, že věci jsou trošičku jinak a svět se jinak odehrává, takže je to taktéž součást této sféry, která se musí dít, nebo tohoto období.
Co se týká roku 2024, bude pokračování vlastně i roku 2023, poněvadž sami jste slyšeli teď v poslední době nejenom sopečné události, bohužel ani naší zemi to neminulo zemětřesení, ale i dejme tomu zase proudění vody a spoustu ještě dalších a dalších událostí, které se budou dít i v příštím roce. Mě trošičku hodně znepokojuje, taktéž o tom mluvím poslední dobu, nejenom v mých povídáních nebo dejme tomu na těch přednáškách, v podstatě tady ty poválečné, co se týká třeba Izraela a Hamásu, poněvadž bude vznikat, nebude to tak všechno jednoduché, neuklidní se to tak rychle a bude se to prolínat v tom příštím roce, poněvadž očekává nás ještě hodně uprchlických vln, které nebudou zrovna příjemné. No, možná malinko, jenom takové to trošku potěšující bych já možná vyslovila, že nejsme teda zrovna národ nebo země, i když já nás vnímám jako posvátný národ a za chvilinku řeknu proč, poněvadž pro ně, pro uprchlíky nejsme až natolik zajímaví, tudíž chtějí proudit do západních zemí. Já jsem mluvila i o 89. roce, kdy samozřejmě lidi si přáli v podstatě, aby se otevřely hranice a přiblížili jsme se k západu, nebo ten svět se trošičku začal prolínat. Ovšem jsme pozapomněli trošku na náš krásný posvátný národ český, kdy, když se nad tím zamyslíte, spoustu vynálezců nebo spoustu velmi zajímavých osobností, kteří se vyskytli a zemřeli třeba v zahraničí, to je jedno si v Americe, v Anglii a tak dál, nebo v jiných státech, tak v podstatě byli rodilí Češi. Takže proto vnímám i tu naši posvátnou zemi, tak jak ji popisuju, tak jak nám ji uznal, nebo i tady tu vzácnost vložil i Karel IV., samozřejmě i jiní monarchové, ale já vnímám, přestože byl císařem, tak miloval velmi českou vlast a taktéž do té královské koruny vložil tyhle posvátnosti živlů všech. Byla jsem i se podívat v té jeho kapli, kde jsou přenádherné energie, kde on vlastně se vždycky modlil. A velmi mě těší, že i z Zlaté Bůli Sicilské vlastně tu posvátnost, když padl Řím, nám sem tuhle naši zemi i panence Marii vystavěl, já jsem to psala i v mých knihách, chrámy a prostě vzdal tenhle hod. Takže jestli se chcete, prosím, na něco zeptat, tak se ptejte. Paní Lisaňková, jaký bude téma příštího roku? Protože každý rok většinou nese nějaké téma, co si máme jako lidstvo uvědomit, na čem třeba máme příležitosti pracovat. Tak jak to vidíte vy, jaké bude téma na rok 2024? Tak téma roku 2024 bude hlavně národní, když bych to takhle řekla. Já říkám proto národní, protože spoustu národů, tudíž dneska jsme pod Evropskou unií, ale spoustu národů se bude, Evropská unie se bude zmenšovat a spoustu národů se bude muset probouzet. Takže já to vnímám spíše pod probuzením lidí, kteří budou chtít udělat určitý pořádek a řád v naší zemi, poněvadž nejenom, že jsme výrobci energie, prodáváme ji ostatním státům, ale bohužel to, co naše vláda učinila nebo rozhodla, tak spoustu lidí velmi zasáhne
a ponese se v duchu nespokojeností, demonstrací a tak dále. Konec konců se dějí i ve světě tyhle demonstrace, což si myslím, že jste o nich slyšeli. Ovšem u nás to bude trošku ve větší míře, aby se učinil pořádek a tak nějak trošičku vznikla tam i, dejme tomu, větší taková ta postoupnost toho pořádku a ustanovení určitých nových pravidel, které bohužel od nového roku na spoustu rodin bude mít velký ekonomický dopad. Poněvadž nejenom, že jsme v letošním roce procházeli velkou inflací, dá se říci z evropských států nejvyšší skoro, tak tyhle ty věci se všechny budou muset jak daňově změnit. Já to vnímám ale na základě změny prostě vládních elit, řeknu to takhle, poněvadž spoustu lidí začíná být velmi, velmi nespokojeno a opravdu to bude mít a má už dopad na ty chudší rodiny. Naše platy a dá se říct i důchody nejsou v úrovni některých západních zemí srovnatelné. Tam jsou velké rozdíly, takže my nemůžeme nějakým způsobem ve všem být zasažení daněma, nech jsou to pojištění energie, voda, topení nebo cokoliv. Já chápu, že jsme srdce Evropy, jsme suchozemci, tudíž nemůžeme mít plyn, že jo, když nemáme oceán nebo moře, ale řekla bych, že i když malinko, to jsem taktéž zmiňovala v mé knize, tady dolů na Jižní Moravě trošku, jak si ta ropa se objevuje, ale v jádru bych řekla, že to bude velmi, velmi těžké a spoustu lidí se bude muset pozvednout a říct si, jak by si teda představovali, jak by si přáli, aby pro naše děti a další generace prostě ta naše zem, ten náš krásný posvátný národ byl lepší a mohl se dát do pořádku. Poněvadž zatím vidím velké, velké rozdíly mezi duchovními lidmi, kteří pracují s lidmi, a politiky. Jenomže já bych ani tak možná nenazývala politiky, protože politika pro mě je ekonomika. A jestliže ji nazvu ekonomikou, tak je to každodenní život nás všech. Což s duchovními taktéž velmi souhlasím, poněvadž pracuju duchovně s lidmi. Ovšem je pravdou, že nebude samotná duchovnost, pokud my nezaplatíme určité poplatky, nebo nebudeme mít co jíst, nebo nebudeme mít co pít, tak nám jenom samotná duchovní sféra sice bude nápomocná, ale neučiní za nás kroky, které musíme učinit my sami, aby jsme se postarali o tu zem. Proto jsme na tu planetu Zemi přišli jako duše. Nejenom se zbavit a odčinit si karmické záležitosti, které tou transformací vlastně tady toho posledního roku nebo posledních období se děje a odehrává, ovšem taktéž i dát si do pořádku naši krásnou posvátnou zem. Předešlé vlády tak nějak neměly moc zájem nebo neprojevily až tak velký zájem o to, aby se zde rozvinulo jak zemědělství, tak podniky nebo cokoliv jiného. A dneska vidíme, že bohužel pro x zemí jsme taková trošku montovna, kdy vlastně nakonec konečný výrobek prodávají jiné země. Což mě trošičku zlobí, poněvadž já jsem přesvědčená, že naši schopní lidé, kteří jsou velmi vynalézaví
A i na základě technologií, které vymýšlí, nebo už teď je dostávají trošku do rukou a tam nám napomáhá opravdu ta vesmírná sféra, nemyslím jenom umělou inteligenci a tak dále, oni budou ještě nové a jiné technologie, tak bych si přála, aby v podstatě byl volný trh s určitými národy a my bychom mohli opět v podstatě prodávat hotové výrobky, být zabezpečeni jak potravinově, tak celkově a tím pádem i pro naše děti a další generace jsme mohli vybudovat a změnit spoustu věcí v našem národě, v naší zemi. Takže to je pro mě to krásné a vzácné, co věřím, že se stane. Já jsem před mnoha lety prohlásila, že Vyšegrad znovu vstane a nebude jenom čtyřka, ale že z něj bude osmička. Paní Lisenková, dá se tedy říct, že předešlé roky byly takovou přípravou, jak duchovní, tak duševní, na tento rok, aby jsme veškeré zkušenosti a praktiky, které jsme si osvojili, propsali do hmoty, ukotvili všechno teďka v tom, aby jsme byli pro náš národ, aby nám přestalo být jedno, co se vlastně v našem národě děje? Samozřejmě, já to takhle vnímám, proto i tak, jak jsem zmínila, že jsme 2012 kandidovala, tím, abych tohleto lidem sdělila, nebo abych je oslovila, poněvadž spoustu mých předpovědí, které jsem za 30 let vydala, se splnily, to mi sdělují i ostatní, s kterými rozhovory dělám, nejenom s váma, třeba ve Hvězdách, s panem Zahrádkou nebo spoustě s jinými, tak v jádru se odehrává tady tohleto vše a máme tohle propojit dohromady, což mě velmi mrzí, že to jde velmi pomalinku, ale asi prostě já se na to dívám trošičku z jiného úhlu pohledu, takže pro mě je to asi pomalu, já bych si přála možná, aby to šlo trošku rychleji, což není možné, poněvadž lidstvo, tedy národ, k tomu musí dospět. Takže ano, přesně jste to řekla krásně, poněvadž ta duchovní sféra nás vedla k odstranění těch starých karmických záležitostí, kdo, který jsme provedli, jakékoliv prostě přesahy nebo cokoliv jsme učinili, nebo si dali do pořádku generační rody. Ale v podstatě, aby jsme tohle všechno přenesli tak nějak do té zemské sféry, poněvadž ta k tomu duchovnu patří. My máme správně v sobě obnovit pokoru, víru, úctu, jo? Poněvadž tohle nás učil i třeba, řeknu, Ježíš. Ale v podstatě já to někdy popisuji slovy, který nám předával tyhle moudra, aby jsme byli svobodní, žili sami za sebe, aby jsme se nenechali ovlivňovat ani blokovat nikým, nebo nepřijímali nějaké nařízení, příkazy a tak dál. Poněvadž každá duše je originál a zodpovídá pouze sama za sebe. Takže já to někdy lidem říkám, že Bůh nás stvořil, abychom se stali tvořitelé naší doby. Jako svých životů. Co se po nás konkrétně chce? Protože já teď cítím některé diváky, že by chtěli i třeba něco udělat. Někteřím se možná nebude chtít, ale někteří by chtěli jít do akce, ale neví konkrétně co a jak. Poradila byste? Poradila bych v tom, aby se ty lidé, kteří jsou nerozhodní, zamysleli nad svými dětmi i sami nad sebou, poněvadž se to týká ještě i jejich životů. A když si porovnají od války určité období, kdy naši předci třeba žili v mnohem přírodnějších událostech, byli spojeni s matkou přírodou, žili na vzduchu, pracovali velmi těžce. Dneska má každý velké vymoženosti. Jenomže, miláčku můj, co nám budou krásné vymoženosti, pokud
nebudeme mít energii nebo spoustu možností, aby jsme je mohli využívat. Co se týká devastace nebo nebudeme zabezpečení třeba potravinovou formou, taktéž nám tyhle ty výrobky a různé prostředky nebudou k ničemu. Takže proto bych poradila, aby i tihleti, kteří se prozatím obávají nebo si zatím říkají, no já mám dost, mě se to netýká, tak proč bych tam se přidával k těm ostatním? No, já bych řekla, zamysli se nad svými dětmi nebo se zamysli nad svými vnoučaty a přemýšlej, co jim předáváme, což je taktéž naším úkolem. Jak to vidíte ohledně finanční sféry? Vy jste to už trošku naťukla, ale co můžeme třeba udělat pro to, aby se nám líp dařilo? Jakoby, jak se týče hmotného světa, tak i toho duchovního. No, miláčku, duchovního hlavně vstoupit si sám do sebe, každý si posílet a přijmout tu spirituální sílu zpět, z duchovní sféry, poněvadž jako duše jsme ji měli, neobávat se ničeho, mít úctu a pokoru, tak jak jsem řekla, tudíž se navrátit k Bohu, tím nikoho nevnucuju, ani neposílám do kostela nebo něco podobného, ale úctu sám k sobě. Samozřejmě tu lásku a odpuštění taktéž mít sám k sobě, poněvadž pokud tu lásku všudy přítomnou i k té přírodě mít nebudu nebo k těm živlům, tak jak ji potom můžu rozdávat ostatním lidem nebo dejme tomu matce přírodě, to jaksi nejde opačně. No a když budeme mít úctu, pokoru a lásku, tak jsem přesvědčená, že ji můžeme prolínat právě do té přírodní úrovně, kdy můžeme, sice nebude to tak brzy, poněvadž upadově budeme všichni trošičku zavalení nízkou formou výdělku, poněvadž když budou výpadky energií, solární armagedon, tak jak jsem o tom popisovala, oceány vřou, teď budou různé ještě jiné přírodní katastrofy, které se odehrají. Takže tohle všechno způsobí nejenom ty určité výpadky elektrických energií, ale i třeba odsunu, že budeme mít míň potravy, budeme míň, takže já bych i některým řekla trošku počítat s tím a být malinko zabezpečení. Že bude na nás tímhletím, co tahle vláda udělala, prostě vložen takový trošku, až bych řekla, velká zátěž finanční daní z každé formy, to je jedno, jestli to bude platba za dům, z pojistky, nebo z daní, nebo z podnikání, nebo z čehokoliv, zvýšení energií. A v tom já vidím velký, velký problém právě úpadku výroby, tudíž podniku. Takže když já si vezmu, že určité podniky nebudou mít možnost vyrábět v takovém rozsahu, aby mohli zaměstnávat lidi, tak ty lidi nebudou mít práci, ale zákonitě nebudou mít finanční prostředky. A z čeho to budou hradit? Takže to jsou ty věci, které mě velmi tíží. Proto bych byla velmi ráda, nebo mým přáním by bylo, aby ty lidi se probudili, i když už je to za 5:12, ale aby se probudili a aby jsme se trošku zvedli a začali dávat věci do pořádku. Co radí ještě konkrétně ti nahoře přes vás? Co pro to můžeme udělat už teď hned? 100% přiložit ruku k dílu. To je to, co je mi dnes skoro a denně dáváno od andělů, ale i od Boha. Nejenom, abych sdělovala tyhle informace, ale aby ty lidi se začali k sobě chovat velmi slušně, tak jak já třeba to znám dříve, kdy si všichni pomáhali, spolupracovali, byli lepší mezilidské vztahy. Dneska se všichni oddělili, každý se odtahuje jeden od druhého. Spíš tam vidím hodně ještě závisti
a nepřejícností, což mě teda bolí osobně, ale říkám, já se možná dívám asi trošku jinak na svět, ale v podstatě věřím, že tohleto všechny opustí v ten moment, jak po novém roce nastoupí tady tyhle ty velké zátěže a velké věmy. Takže to bude ono to, co vzkazují i z vrchu. A andělská sféra i Bůh samotný nám říká, pokud nepřiložíte ruku k dílu, tak bohužel nečekejte žádnou pomoc. A já, když jsem přišla na tuhle zem, mám to i v palmovém listu, tak v podstatě nás přišlo na planetu Zemi jenom 6. Takže... Jak můžeme přirožit ruku k dílu? Co konkrétně by nám poradili, jak se angažovat? Ruku k dílu v tom, aby jsme změnili vládu, aby jsme začali vyjednávat, pokud s námi nebudou chtít, což vidíte, že nechcou reagovat nebo nechcou rozebírat situace, s kterými my jsme nespokojení a které nám se nelíbí, no tak v tom případě budeme muset uchopit své životy asi do vlastních rukou a začít dělat pořádek sami. Tím pádem já bych to nevolila nějakým silovým způsobem, jestli mi rozumíte, poněvadž nemám ráda, když se odehrávají určité boje nebo teče krev nebo něco podobného, ale prostě učinit už takovým způsobem, že i kdybychom je měli vytlačit z těchto pozic, jo, a v podstatě místo nich tam nastoupili jiní, kteří mají podobné programy. Proto já jsem třeba i mluvila podobné programy, tak jak já jsem o tom mluvila. Když jsem mluvila třeba o té krásné matce přírodě nebo o té všudy přítomné lásce, tak my bychom si taktéž měli ale uvědomit to, co třeba teď dokázalo momentálně Slovensko, ale bude pokračovat, ještě to nebude mít jednoduchý. Takhle se začne pomalinku chovat spoustu zemí. Ovšem, jako Evropy. Ovšem, je taktéž důležité, že my jako národ jsme základem křesťan, jako křesťanský národ, jo? Takže, nebo křesťanský národ, abych to řekla správně. Mně se dotazovala jedna klientka, kdy mi říkala, ale paní Soko, já jsem se rozvedla. A já říkám, a jaký je v tom rozdíl, že se rozvedla? Tudíž, že má jinýho partnera. Dodržuješ základ rodiny? Jsem se jí zeptala, řekla, dodržuju. Ano, mám rodinu, jsem žena, mám muže a pokračuju dál. Říkám, no tak co řešíš? Takže v tomto já vnímám ten základ té rodiny. Ne to, jestli se někdo s někým rozešel, nebo se rozvedli, nebo žijou s někým jiným. Pokud s někým nedokázali už žít a ty duše si nemají co sdělit, ani nemají společnou cestu, tak zákonitě půjdou od sebe. Paní Lisaňková, vy jste zmiňovala několikrát přírodu. A mě to nedá, já se vás musím zeptat na živly, protože nás buď sužovalo obrovské sucho, nebo třeba obrovská vlhkost vzduchu. Jak to vypadá v dalším roce? Uklidní se to trošku? Neuklidní úplně. Budou sice místečka, které se trošku sklidní, proto já jsem vyjádřila v některých mých povídáních, nebo předpovědích, že v druhém roce se trošku, vidím tam takový světilko, že se nám malinko uleví v té druhé půlce 24, ale pochopitelně proudění vody suchá je taktéž forma a bohužel i té potravy, protože uvidíte i v příštím roce, že najednou se obchodňáky vyprázdňují a tak dál, takže ono to opravdu nebude tak všechno jednoduché. Ale je to taktéž cesta, jak nás trošku donutit se probudit. Jestli si rozumíme. Takže já bych ráda, mě to velmi
bolí u srdce, když se tyhle ty věci mají odehrávat. No ale pokud to povede k zlepšení našich životů, no tak děj se vůle Boží. Já vím, že někteří diváci nemají rádi, když se na našem kanále zmiňuje politika nebo prostě když řešíme tyhle pozemské věci, ale já mám čím dál tím silnější pocit, že z hůry nás k tomu nejdřív decentně tlačili a teď už zvedají pomyslnou nohu a kopou do nás, abychom se trošku probrali, abychom opravdu řešili to, co je kolem nás. Ne kopou, ale trošičku už násilnou formou tlačí, to je pravda, to souhlasit budu, poněvadž, tak jak jsem to zmínila, že nemají rádi mluvit o politice, jenomže ať si to každý zobrazí jinak, přesně tak, jak jsem to vyjádřila. Co je politika? Politika je ekonomika našich životů. Takže pokud nebude ekonomika fungovat a nebude jí mít kdo řídit, tak jak může fungovat celý proces? To jaksi nelze. A určitý věm, já jsem to popsala třeba v mé knize, kdy já jsem tam popsala lidem, což oni by si to přáli velmi, velmi rádi, že postupem času, až se tohle to všechno nějak sklidní, obnoví, změní, by postačovali správci, ovšem správci určité země, abyste mi rozuměla. Nebyli míněni v té úrovni, že nebudou mít pod sebou nějaký ministry nebo propojení na kraje, nebo že nebudou mít spolupracovníky, aby byli provázáni kvůli obchodu s jinýma národama nebo zeměma. Takhle jsem to myslela, jo. Takže aby mě lidi správně pochopili. Takže i ty správci je myšleno, že tam ty určitý zástupci toho daného národa být musí. Poněvadž někdo tu zem spravovat musí. Paní Lisenková, my jsme tady na návštěvě na nádherné planetě. Její domov je tady příroda, všechny ty bytosti. Dějou se tady určité věci, které podle nás nejsou v pořádku, jako je třeba kácení lesů pro výdělek nebo týrání zvířat a tak podobně. A já se vás chci zeptat, zlepší se to trošku už v tom dalším roce? Nám to totiž trhá srdce. Trošku zlepší, i když, miláčku můj zlatý, nebude to v rychlé formě obnova lesů, my si je musíme teprve vysázet, takže to bych si taktéž přála, ale jaksi to není možné. Týrání zvířat, věřím, že ano, že to by se pomyslně zlepšilo, ne teda všude a ve velké formě. Z důvodu, tam trošku možná potěším některé, kdy lidi budou mít úplně jiné starosti. Takže toto bych řekla, že spíš bude takové to částečné dobro, ale nebudu taktéž zakrývat i to, že někteří nejenom, že si vybíjejí zlo na těch zvířátkách, ale bohužel se obávám z důvodu potravinové základny, aby se nesáhlo až tak hluboce k některým věcem. Já vím, že jsou to strašné věci, když to takhle vyjadřuju, ale bohužel. Tak budem věřit, že se to zlepší. U spousty věřím, že budou mít tolik starostí se svým osobním životem, zaplacením, postaráním se o tu rodinu, že jaksi trošičku přestane tady tohleto, jo, že toho nebude v takové vysoké míře. Neříkám, že nebude vůbec, ale ne v takové míře. No. Což chápu, že je velmi bolestivé, já to taktéž nemám ráda, poněvadž to, jak jste zmínila, planeta Země, kterou jsme dostali do vínku, která nás velmi miluje a jsou i v duté zemi dimenze, takže lidstvo je tady v tomhletom zatím to pro ně otevřený není,
tak jak jsou, dejme tomu, dimenze ve vesmíru, já jsem to taktéž popisovala, jsou i podobné planety, tak jako naše, ale ne úplně přesně. Pak jsou negativní planety v galaxii, které by nám rádi ukradly tady tu naši nádhernou planetu, takže my bychom za ní měli být vděční. A my prozatím neumíme pořádně žít ani správně naše životy a udělat si v nich pořádek. Natož pochopit planetu Zemi. Takže my se zlobíme, že na nás pustí větry, oceány, sopky a všechno, ale co jsme udělali? Já když vidím třeba ty kytovce z těch oceánů nebo jakékoliv zvířata, jo, když je rozříznou, co se v nich nachází, kolik tankerů tam ztroskotalo nebo i v podstatě úplně jinými věmi, tak je to hrůza. A přitom na druhou stranu vám řeknu, nesmysly, které jsou vymyšleny pod Green Dealem, nerespektuju. Protože s něma nesouhlasím. Pani Lisinková, v čem je tato planeta výjimečná podle vás? Proč bychom měli být vděční, že jsme se sem vůbec mohli inkarnovat? No jednak, aby jsme napomohli se zbavit těch karmických záležitostí, to je jedna věc, poněvadž my máme příležitost a možnost. Naše tělíčka mají obranný systém, jak vnitřní, tím pádem rozvoj DNA buněk, to je, když bych, já to vysvětluji lidem, jako kdybych naše tělo rozložila na molekuly, každou částečku, a pak každou molekulu rozdělila na atomy, tím pádem se nám obnovuje DNA. Tudíž se přizpůsobujeme. To tělíčko je schopné, ten náš obal fyzický, má duchovní ochranu, auretickou ochranu a je propojen na duchovní těla do nebeské sféry. Tím pádem máme velkou možnost rozsahu se nejenom zdravotně tím fyzickým tělem, mentálně, ale taktéž i duševně, jo, prostě probudit. Takže ono to není málo pro poznání, proč jsme tady, vlastně takhle se jmenuje i název mých knih, že jo, proč jsme tady na planetě Zemi. Poněvadž jsou to velké výsady, které nám byly dány a my místo toho, aby jsme si jich vážili, tak si jich mnozí zatím z důvodu nevědomosti nepovažujeme. Jak vypadají třeba planety okolo nás, nebo v čem je tato planeta, na které se právě nacházíme, výjimečná? Proč je, říká se, že to je jedna z nejkrásnějších planet široko daleko, tak čím to je? Ano. Rozvíjením přírodních úkazů, matky přírody, vody, prostě všeho, jo, celkové, protože to nás naplňuje, to nám dává nádhernou souvislost vzduchu, jo, proto je to spojitost celková příroda i ze živlí, tudíž když bych vzala třeba, když si povšimnete, že vám anděl něco vzkazuje a teď vám jemně hladí po vlasech, je to živel vzduchu, jo, přes který vám podává určitou informaci. Spoustu lidí ještě na to vůbec nedokáže reagovat. Nebo zasvítí sluníčko, nebo dejme tomu, jdete nějakou alejí a teď najednou najdete nějaký peříčko, nebo začnou padat třeba praskat stromy, že vás taktéž upozorní na nějakou událost, která se vám honí ve vědomí a vy si to ani neuvědomujete. Totéž, když se postavíte třeba ke stromu a ten duch stromu vám dá a naplní vás nádhernou energií z toho stromu. Takže to je to, co podle mě to lidstvo si velmi málo váží. A já ty jiné planety, které nejsou negativní jako entity, ale víceméně, nebo negativní planety, takhle to řeknu, protože jsou negativní entity a negativní planety, ale pochopitelně zase ty ostatní planety, které jsou podobné některé naší,
tak mají možnost jenom energeticky si vyřizovat své účty v tom daném, v té dané planetě, v tom daném místě, ale nemají tuhle tu nádhernou přírodu nebo matku přírodu, aby se mohli zbavit, rozvíjet a očistit tak jako my. Proto nám ji závidí. Proto nám ji chtějí ukrást. Ano. Já o tom doslova takhle mluvím, takže kdo je schopen pochopit, pochopí, což řekne ano, je to pravda. Kdo není schopen, tak nepochopí, no, poněvadž i když se zde vyskytlo spoustu, dá se říct, nehezkých věcí, to nechci až úplně o tom takhle mluvit, různých výzkumů a tak dál, protože nehodlám strašit lidí, ono i toho zla je i tak dost, takže to mě taktéž bolí, ano. Ale bohužel dělo se a ještě mnohdy děje, ano. Paní Lisoňková, jak příští rok bude přát vztahům? Vztahům by přál líp z toho důvodu, že se ty lidské duše, tudíž lidi, k sobě více přiblíží. Takže nebudou to vztahy jenom v rodině, budou to vztahy i mezi lidmi, budou to vztahy i možnosti dané spolupráce, i když říkám, tam vnímám trošičku ty věmy, že bohužel někteří ty lidi o práci přijdou, ale pak jim bude dána šance dostat práci jinou. Jo? Takže vztahy bych vnímala jako vylepšení. Poněvadž tam prolne se ta všudy přítomná láska, která nám bude i vysílána z vesmíru. Což je od světelných bytostí přenádherný. To bych přála spoustě lidem vidět, no ale bohužel zatím to není možný. Já věřím tomu, že světelné bytosti dělají všechno proto, abychom za chvilku dozráli k tomu a viděli tak a cítili, jak je, tak i nějakou naší intuici víc a přírodu, aby jsme s tím vážili. Ano, posilují, všechno nám posilují, osvěcují, vedou nás k těmto myšlenkám, doprovázejí nám. Proto jsem to tak vyjádřila, že někdo řekne, že já jsem sám, říkám, nejsi sám, nikdo není sám. Každý má anděla strážního a máš ho od té doby, už si ho měl v prenatálu, ještě si se ani nebyl znarozený. Jo? Takže někteří anděle akorát potom, když duše lidská dosáhne určitého stupně, tak tam dochází potom k výměně anděla strážného, který pak má vyšší úroveň a poněvadž ten člověk už třeba více duchovně chápe, je vyvinutější, tak pochopitelně pokračuje s jiným andělem nebo archandělem, že jo. Ale v jádru, proto i zde je spoustu lidí, kteří pracují s ostatními a pomáhají jim duchovně, jo, aby se zbavili nejenom tady těch prohřešků a takhle, ale pochopili vůbec duchovní sféru, což mě velmi těší, já mám z toho velkou radost. Ale je pravda, že v této době ještě spoustu lidí možná trošičku takovým tím životem, nepochopení, neúctou, nepokorou. Bohužel nemůžu říct, že v sobě našli natolik lásky, aby pochopili i tu andělskou sféru. Ale nebýt i jich, poněvadž nás velmi, velmi tlačí do těchto situací, aby už jsme se probudili, aby opravdu, jak já říkám, v tom mozečku to světlo se nám rozsvítilo, jako aby jsme dokázali touhle cestou a těmito věmi pokračovat. My vám moc krát děkujeme. Když by diváci měli zájem o nějaký váš vhled nebo konzultaci, přijímáte ještě nové lidi? Určitě, určitě, samozřejmě, vždycky, kdy mi to zdraví a čas dovolí, nebo andělci dovolí, protože samozřejmě mám těch úkolů trošku povíc, tak velmi ráda, jo,
učiním rozhovor kdykoliv, s kýmkoliv. V podstatě dělám to z důvodu ostatních lidí, takže to není tak, jak někdo by si myslel, že já sice to učím taktéž lidi, že nemají vyhazovat drahocenou energii, protože to se nesmí, že jo, musí milovat i odpustit sami sobě a teprve můžou rozdávat, protože i s tímhle se nesmí hazardovat. Ale samozřejmě já už se trošičku dívám na svět jinak, takže můj rozsah je trošku z jiného úhlu pohledu. Takže ráda, ráda, ano. My vám moc krát děkujeme, přejeme vám hodně zdravíčka a chtěla bych vás ještě na závěr poprosit, jestli byste měla pro naše diváky nějaký vzkaz z hůry nebo nějaké přání. Tak, vzkaz určitě a řeknu i přímo z hůry. Miláčkové, proberte se, Archanděl Michal nad vámi bdí a je to anděl práva a spravedlnosti. Tak to jsem vám měla vzkázat. Bůh vám vzkazuje, abyste rozsvítili v sobě lásku, dali si odpuštění, opustili minulost, vstoupili na novou křišťálí posetou cestu a pokračovali dál a už se nezastavovali, poněvadž čas velmi kvapí. No a sama za sebe bych si přála, aby lidi opravdu už byli laskavější, pokornější, chápavější, milostivější a vůbec se neobávali vyjádřit svůj názor, vstoupnout si i mezi ostatní a prostě vyžádat si to své právo a spravedlnost, která mu náleží. Takže v tomto se připojuju k Archanděli Michaeli. Moc krát děkujeme a přejeme vám krásný dny. I vám, milí diváci. Já taktéž a hlavně vám, protože říkám, máte tam velmi zajímavé hosty, já mám některé velmi ráda, takže pozdravuju paní Šelfovou a vás taktéž a všechny ostatní, kteří vůbec se na vašem kanále podílí. Děkujeme. Prosím, mějte se hezky a nashledanou. Nashledanou.